Již více než rok nabízí Městská nemocnice v Litoměřicích neslyšícím pacientům možnost komunikovat s personálem nemocnice pomocí online tlumočení do znakové řeči. Tato služba je poskytována v rámci projektu Bezbariérové nemocnice i pro neslyšící, který vznikl za podpory Ministerstva zdravotnictví. Tablet, který je pro online tlumočení využíván nemocnici, poskytla agentura pro neslyšící, nyní obecně prospěšná společnost Tichý svět. Komunikujeme s neslyšícími už dlouhou dobu, ale naše spolupráce se společností Tichý svět se začala někdy přibližně na konci roku 2013, kdy nám v prosinci roku 2013 dala tato společnost do užívání jeden tablet pro komunikaci s neslyšícími, což je pro nás velkou výhodou, protože do té doby jsme byli odkázáni pouze na komunikaci prostřednictvím písemného projevu, což není úplně nejsnazší dost často. A v tuto chvíli jsme schopni dát pacientům k dispozici tento tablet, kdy oni za pomocí videohovoru na platformě Skype komunikují s online tlumočníkem, jemu tlumočí své přání, své stresky, své požadavky vůči nám zdravotníkům, ona mi potom překládá a naopak my jsme schopni pacientovi sdělit to, co potřebujeme ohledně léčby nebo naopak se na něco doptat. Je výhodou, že tato služba, to online tlumočení je dostupné 24 hodin denně a to jak pro hospitalizované, tak pro ambulantní pacienty. Podstatou online tlumočení je možnost přenosu znakového jazyka prostřednictvím webkamery a zároveň přenos mluvené řeči prostřednictvím běžného telefonu. Neslyšící klient používá český znakový jazyk, který tlumočník převádí do mluvené češtiny, a naopak slyšící klient používá mluvenou češtinu, kterou tlumočník převádí do českého znakového jazyka. Tímto způsobem lze tlumočit osobní rozhovor neslyšícího například s lékařem i ostatním ošetřujícím personálem. Pokud přijde do nemocnice neslyšící pacient, tak je vhodné se obrátit buď na centrální příjem, kde máme domovsky uložený tablet k zapůjčení. Tam je ten tablet k dispozici po celých 24 hodin, jak pro ambulanci, tak i pro lůžková pracoviště. Zde se ho může zapůjčit a odejít s ním do jednotlivých ambulancí. Další možností je, že se ho pacient vyžádá na recepcích a recepční zadostí, aby se ten tablet donesl přímo pacientovi a on mohl odejít na vyšetření k ambulanci. Pokud se neslyšící dostaví do některé z ambulancí a používá znakovou řeč, zajistí personál daného pracoviště přinesení tabletu a jeho vrácení. Ambulance, kde se předpokládá více návštěv neslyšících pacientů, jako je ORL ambulance, interní či chirurgická ambulance, mají na dveřích umístěné logo Bezbariérová nemocnice pro neslyšící s uvedením místa, kde je možné tablet zapůjčit. Jestliže by přišlo víc neslyšících pacientů nebo by byl tablet zapůjčen momentálně v ambulanci, tak je možnost zapůjčit i tablet, který má k dispozici nemocnice, takže momentálně jsou dva tablety na zapůjčení. Zápůjčky pro hospitalizované pacienty už potom vykonáváme tím způsobem, že je zapůjčen tablet na delší dobu a tím pádem teda vyplňujeme protokol o zápůjčce a žádáme zálohu. Tlumočnická služba online byla poprvé v České republice spuštěna v říjnu roku 2008 a od prosince roku 2010 funguje non-stop. Na začátku služby byly zaměstnáni dva tlumočníci. V roce 2010 se jejich počet zvýšil na 7 a jejich počet úměrně se zájmem neslyšících klientů o využití této služby stále stoupá. Více informací k online tlumočení naleznete na adrese www.tichysvět.cz.